hrát. Pacha lajna, hej! Druhá! Hej, leva, hej! Rychlejší práce. Ty vole, škoda. Doprava, doprava, ještě doprava, ještě. Okay. Padne to tam, pojďte. Honzo, bacha, jo? Prosím! Přerouš, pojď! Tak, živý, pojď! Hej, Ondro! Otoč se! Dobrá! Vědomo! Já to hodím. Sváčo, ne, sváčo, sváčo! Bábo, zadej, bábo! Ty vole, já ho možná nenatočil. Ale zbytečně to neotevří, nedostal blbej golok. Oni pak budou nervózní, ale oni jako ještě nestratili nikdy, jeď. To je přesně vada. Sam! Dobře, Karlo. Chcete hrát, vole! Nějaký dobře. Sáry! Sám! Nestraj bych to. Sám! Pojď, Suky. Druhá. Jo! Jo! Dobře, Suky! Pojď, otoč to! Ty bys straj doleva, bábo ty doprava, jo? On to vypadí, nebo ne, zůstaň bez... Hej, ono, vole. Hej, šatem, zůstávaj, vám vzadu. Tam líkneme, jak se to dají. Suba má toho vpravo, Pepa toho vlevo.